ty, ať tě táta filmuje, ty. My máme, já kytičky má taky. My jsme to byli doma, štípali jsme doma. To včera zase odvedli, že to bylo od něco. Tak to může asi stát samotný. Kategorie každý rok upravujeme jinak, aby závodníci měli jiné konkurenty a měli trošku snahu své stroje upravit. Máme tam ceny, motorové pily. Jak se vám líbilo v Bohuňově? Jo, Bohuňov, no jo, moc ne, protože to bylo startovat traktor klikou a... Bylo to takový toho, to... posekaný. No. My už jsme tam na to nečekali. Potom už jsme odjeli, protože už se všichni, ne všichni, ale většina... Zase to potom nějak, rozprchlo. No, i v domácích odjížděli, tak jsme odjížděli taky. Aspoň loni, no, tak tam byl aspoň... Měsíc. Tu louži, jo. No. To bahínko, ale... Co to máte za traktor? Co to jsem našel ve sběru. Do toho Bohunova jsem přijel od Ostravy. Jež. No, to jsem měl velký polom, nebo pustá. Pustá polom. Mezi Ostravou a Opavou. A to bylo jenom takový zpáteční, že to tam je. Tam to bylo suprový. A byl jste ve Zděchově? Ne. Nebyl? Ne. Tam jezdí zase tovární traktory hodně. Aha. Ne. Jo, je to pravda, no, jak jsme se nezapoukali.
kolega. Zamávej tady do kamery hezky, zamávej tak. A řekni něco, pán. Ne, já nemůžu mluvit. Ale umím mluvit, ale ty umíš se... mluvit. Ty odkud jste přijeli? No, to se to řekni. Tak půlka z Losiny a já jsem z Příbramy. Ale jsme kamarádi. To je důležitý, no. Po včerejšku asi ne. Po včerejšku už ne, jo. Byli jste? Ne, právě že ne. Co to máte za stroj? Jo, to si řekni. Já sám nevím. To je ta čut. Ta čut, jo. No. To je skládaný ze všeho možného, nebo? Tady je majitel. To je, co mu podali ve stodole do ruky, tak přivařil a... Oni říkají, že to jsou nejlepší stroje. No... to skládaný ze stodole. Tak nějak asi, no. Jste tady někdy byli? Jo, my jsme tady... Tak po osmi? Po osmi? Ne, ty si vynechal. Tak po sedmi jsem tady já. Určitě. A ty tak osmkrát, vej? První ročník jsme nebyli. Mm. A pak jsme jezdili. Vlastně jeden rok tady byly jenom tři a... Mm-hmm. A tady je to pěkný. Je to pěkný, moc pěkný. A příroda je tady nádherná, bezvadní lidi. A... Bezvadní lidi, jo. Příroda je nádherná, my to ničíme. Jo. Ne, to je kytření půdy. V Pistově na offroadech, když jsme jezdili, tak říkali, že to je kytření půdy, že to pomáhá přírodě, takže... No svým způsobem, jo, pokud tam nejsou nějaký čolci, mloci a takový. No, to už je horší potom. Tak to jsou ty zelený blbno. Děkuju, na skle, ať se vám daří. Jo, díky. Nádrž z Kovošrotu, to jestli byl nějaký návolej od Vejcovsky, nevím. To vypadá, že to z nějakého volejí. A zapalování jsou kde tady? A tady je zapalování, no. A jelikož tady vymysleli to bahno slavný, tak jsem to dal na gasket, že to je, že se vám dostane voda. No. A to je normální kladívka, nebo? Tam jsou dvě kladívka. Tam právě já jsem a zemen ten drážkový nejlepší, jo? No, já jsem se ptal toho Švarce, no. A jo, že tam prostě nemám kladívka, a on pa... Tam jsou dvě kladívka, no. Má deteristorový, to mi přinesli, já vám dám tyhle sty. A zase už mě o toho raději, že to je lepší, ty deteristorové. Taky, tak na zdraví. Ale je to krásný. Oproti tomu pozadí Řepky je to nádherný. Dám reklamu ještě. Díky které se obec Rovná velice zviditelní. Na mapě České republiky je spoustu obcí s názvem Rovná. Jenže při dovědku Traktoriáda se okamžitě i nezasvěceným vybaví Vysočina a Lřebovsku. A k nám do Rovné se sjíždějí jezdci z celé České republiky. I vám, řidičům, pilotům, za nás děkuji. Děkuji za to, že nás navštěvujete a rádi se vracíte. Bez vás by naše snaha vyšla v niveč. Samozřejmě, že děkuji i na Slovenskou republiku. Věřte, je toho docela dost, tak doufám, že se vám zde bude líbit. Závodníkům bych popřál co nejlepší výkony a hlavně opatrně, ať se někomu nic nestane. Dále diváky bych rád vyzval, aby respektovali pokynů pořadatelů a nevstupovali do dráhy. A traťový komisaři, takže závod nám začal. Kužiny, takže to připočteme k závěrečnému času. A zase zpátky do Kuželů. To je 2 plus 2. Desítka, to se dali, hodně vítěz. A my zapomenou zpátky do Kuželů.
32. Připraví se. Po ní jede na 20, jako piju, takže zpátky do koželu. Pojedou mini traktory, takže za 5. Neskončíme kolívku a zpátky do koželu. Je tady zvuk jako na pravém závodišti. Tady. Takže 30, po ní ještě 20. A
Vypadá to cíle. Podle koule, podle závěsů. Thank you.
Bohni! Ale to je to, co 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 je to
traktoriát, ten Čech, ale hodně si to hodně má, lidi je opravdu obuky, opravdu vysvětlí.
poslední, co na trati je dodávo. Yeah.
Thank you.
nestihnu.